Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Už nám zbývá jenom snad jedno kolo, než začneme přesouvat armády na svá místa, na své pozice. Tady budeme muset... vytvořit nějakou... Tady vytvoříme dvě armády, protože tyhle jsou... No, Garar je taky slabej. Mě štve, že jsme přišli o Sreeka, sakra. Kvík bude sám bránit tady, Juatek. A... Garar si vezme Tor Surpindar teda. S tím, že mu dáme ještě asi jednu nějakou jednotku, pravděpodobně. Až tam dorazíme, protože tohle je málo, si myslím. Nebo 19 je zbytečný nechávat jedno místo volný. A tady vytvoříme takový dvě jakoby slabší, nebo slabší, takový jakože středně silný armády, ty by měly stačit. A jak jsme na tom? Tady můžeme, jo, to, z toho si pak vytvoříme, až budeme zase něco dobývat. To bude úplně ideální. Oba si vytvoříme pravděpodobně. Tak. Dobře, ale teď zatím ještě přeskočíme rituál. A jdeme na to. Šup. Označ se. Tak, hurá. Mě zajímalo, kde mám ještě průzkumníka nějakýho. Nějakého průzkumníka musím mít někde. Případně na sbírání nějakých pokladů. Abychom měli ještě penízky. Tady bude něco, si myslím... Přebytek v království bestií. Výborně. Válečná tlupa psů. Znovu věrný Morfik. Jak on se jmenuje? Morfifik. Morfifik. Ok, Morfifiku. A je super, že jsi zase věrnej. Bastiáne, Bastiánku, ty můj... Ty můj Bastiánku, v hadím pobřeží by to chtělo zvednout taky nějaké to... Úplně nemůžeme. Co tady máme? Katapult, ten se bude hodit. Tyhle se budou hodit. Takže tě tam asi přesuneme, hele čeče. Jo. Minimálně tě přesuneme semlec. A naverbujeme ti nějaký... Vrhače, kolik máme příjmy? 2653, koulometače. Oni jsou dobrý proti zbroji a mají velkou zbroj sami, takže to asi dáme. Dva. A necháme to takhle, uvidíme. Takže takhle. Kvík je připraven, Kvíku. Ty asi to nezvládneš, jo? Hele, zvládne to! To mu říkám šikovná krysa. Kvík byl vždycky šikovná krysa. Tak, zde... Nemáme žádnou havěť. Musíme sem hlec. Musíme sem hlec. Takže tady si... Jo, bohužel havěť si tady dáme. To se bude hodit. Výborně. A kde máme naše průzkumníky? Zde máme průzkumníka. Jednoho. 1500. Proviant. A tady je spousta pokladů. Tady jsme to vybrali, zatím se zde nic nového neobjevilo, takže jedeme. Semlec. Výborně. Tak. Tady verbujeme, ale chtěl by to verbovat více. To znamená... Takhle. Možná můžeme verbovat... Dead Doom. Můžeme verbovat...
Nebudeme verbovat otroky úplně, naverbujeme ještě dva, uvidíme co dál, možná ho přesuneme sem, tady jsou větší možnosti. Ideálně nic stavět nebudeme, nemůžeme. Jdeme dál. Čup, označ se. Neoznačí se prostě, no to člověk může klikat jak zběsilej a stejně se nic nestane. Veme. Po rituálu to bude chtít se asi podívat sem ke klanu Morová rána. A začít řešit i ten druhý kontinent, no možná vyřešíme prvé ještěrky tam. Ale verbíř, minus 500 náklady na verbování jednotek, to brzo. Odhalený pokus, jo, to mě vůbec netrápí, teda tamhle upřímně. Tady verbujeme naplno, ok, tady verbujeme. Ještě přidáme jednoho. Nic jiného tady nemáme. Dva lidožrouti budou stačit, tak. Tady verbujeme jedno kolo a s tebou dáme pochodový, zalezeme do Juateku, zvedneme pořádek trošku, pak přepneme na normální postavení. Paráda. Ty krásu, my máme maximální množství potravin, to jsme nikdy neměli, to je super. A jaký s tím byly ze začátku problémy? Tady máme 10, 20 tisíc. To je paráda. Ještě něco? A je pokladů. 30, 40 tisíc. 40 tisíc se tady poflakuje. 50 tisíc. 50 tisíc a když připočteme těch 15 a 2,5 tisíce a možná nějaká 5 tisícovka se tady povolí, tak jsme na nějakých 60 tisících. To je hodně krásný. Dobře, verbujeme. Všude verbujeme. Verbujeme, ale strašně pomalu. A je možná problém. To je možná asi ten největší problém, že to verbujeme strašně pomalu, že má jenom trojitý, oni jsou to v obyčejní hrdinové nově naverbovaný, no. A ono by to chtělo jim naverbovat, ty bláho, ono by to chtělo naverbovat nový ty? Nový, ne šlechtice, ale nový hrdiny. Protože samotný ten hrdina v té armádě toho moc nezmůže. Třeba víc. Tvůj šlechtic přináší zajímavé novinky. Jedna z podsekcí klanu Skryr experimentuje s botami. OK. Které by potenciálně umožnili nositeli létat. Já myslím, že to byly jako obyčejný boty. Jsou lítací boty. Speciální boty. Celý výzkumný projekt má ale jeden větší háček. Větší. Co kdybychom ty vynálezce přesvědčili, aby pracovali raději pro tebe? Investuj do projektu. Na minus 3000 to úplně se mi zrovna nehodí. A budeme mít raketové boty, což mi přidá rychlost a vitalitu. Jo, počkej. Je to jenom to kouzlo, ono to přidá zbroj. Ono to přidá obranu zblízka, schopnost hledač nepřátel, to je to pod tím. Doba dobíjení hledač nepřátel, vlastně způsobuje strach. To je hezký, ale minus 3000 není moc hezký. Když to 2000 zkušenostních bodů pro Garera, to je hezký, zabijeme všechny. Takže jo, on nám skončila 13, kterou si ale uděláme znova, protože... Ne, 13. Plán nadvlády si uděláme znova, že jo? Náklady na verbování jednotek, to potřebujeme růst, jasně veřejný pořádek, provedeme obřad. Tak. Garer má bodík. Dva dokonce možná. A Garere.
co ti dáme, ty bláho, ty bys potřeboval úplně všechno, ty potřebuješ ale strašně podpořit armádu. Klanové krysy, kolik máš klanových krys? Hodně klanových krys máš. Tvá armáda je tvořena převážně z klanových krys. Takže tohle. A možná nějaký to kouzlo taky by to chtělo, co? Asi, abys měl. A není lepší noční mihotavé běžce? Máme 4, to by taky nebyl špatný, hele. Zkrácení doby nabíjení, no. Dáme to takhle. Tak, ty jsi doverbovaný, takže šup s tebou do Tor Surpindaru. Výborně. S tebou do hadího pobřeží, hybaj. A pokračujeme ve verbování. Máme tam ještě jeden katapult. A budeme pokračovat v krysách. A příjmy nám nějak padly lehce. S tebou co, kamaráde? S tebou bychom se měli přesunout. S tebou se zatím přesuneme semhle. Ne, možná vlastně sem jsem se chtěl přesunout. Sakryš. Pro naverbování lepší pěchoty a noční běhců a všechny tyhle ty srandy. No to bude čas ještě, ale. Přepneme na tohle z toho. Běž. Přesuň se. Tebe potřebuji přepnout, abych na to nezapomněl. Kvíku. Ty potřebuješ trošku vylepšit. Ty jsi na tom špatně, ale. Armáda je vylepšená, myslím, že víc než dobře, sám ale potřebuješ, dáme ti sílu zbraně, tak. Krásné. Ty nám tady seber poklad. 5000. A 10 000. Výborně. Skavenský odvar. Možná bychom před rituálem mohli ještě rozdat všechny taky ty stoupence a předměty a tohle z toho, to by taky rozhodně nebylo na škodu. Mimochodem, mezi tím, když už máme všechny tyhle peníze, tak můžeme začít asi lehce stavět i. Tady můžeme podpořit posádku na Juateku. A už jsme zase bez peněz. Tady spátaj už taky posádku. A Teotikva. Ani chrám Lebek. A co prokletá džungle? Růst. Kolik tady je přebytek? 4. My potřebujeme 5. A pak je to všechno. Takže už nepotřebujeme přebytek. Takže tohle nebudu upgradeovat. To je zbytečný. A i když počkej, tam je minus. Tam je plus 1 nákaza, ale ta druhá budova má. Tam je tohle, tam je. Plus 1 místního verbování, plus náklady na verbování. I když zase nepodporuje nákazu, to je ta nevýhoda. Necháme to takhle, nebudeme nic stavět. Dělej. Tak, hora. Aspoň nás to zase nepřesunu někam jinam. Ano. Tohle vás... Vás dva budeme držet pohromadě, tady mě se mi nelíbí ta mezera mezi třema městama, ale oni jsou poměrně dobře chráněný a bráněný, takže tam to nebude zas tak hrozný. Jasně, nová mise, proveď nájezd na tu oblast. Jo, bez problémů, tam jsem za 2 kola už. Vtipálci. Další 10 000. No počkej, to nebylo 10 000. What the fuck? Takže zrada. Ne, všechny lepky dávají 10 000. Tohle mi dalo kouzelný předmět. OK, tím jsem trošku nepočítal. Zrada. Ale to jsem poprvý. Co si tak nějak... Ne, dalo mi to 10 000. Mám 10 000. OK, dalo. Dobrý, akorát to tam... Z nějakého důvodu...
Tady, a tady to je, pokladnice plus 10 000 a jdi si vás maska, jo, dobrý, psalo to tam. Teotikva. 7 500, to je drahý, ty bláho, oni mají tak drahý ty budovy některý. Ale bych potřeboval černokněžního inženýra. Nositelé kadidelnice z řad morových mnichů. Jo, to taky zní zajímavě hrozně. Veřejný pořádek, úroveň hrdiny při naverbování nákaza Skavenu, to je taky dobrý. Taky dobrý, ale tohle je drahý, ne? 8 tisíc, to je moc drahý, 8 tisíc, to je příliš drahý. To je přímo předražený. Nějakou povánoční slevu by to chtělo. Máme tohle, to je 7,5. Já tebe přepnu na normální a ty tam samozřejmě včas nedojdeš, tak to je zrada zradu. Takže ti tam dáme takhle a pak naverbujeme. Pak naverbujeme v příštím kole, tady verbujeme jenom katapult. Vrhače varpovýho ohně, proč ne? Máme dva, máme takhle jedno tohle z toho a je všechno. Kolik on má jednotek? 8, 15. Potřebujeme mít tady potřebujeme mít ještě. Tady naverbujeme a pojedeme zpátky a uděláme rituál. Tak. U těch skavenských armád to je tak strašně nevyspytatelný. Ty jejich jednotky a ty bitvy, že si opravdu nejsem jistý, co bude stačit, co nebude stačit. Řekněme, u nějakých ještěrů bych už věděl, úplně v klidu, protože tam stačí cokoliv víceméně. jsou tak silný, že tam vůbec nemusím přemýšlet, co mám za jednotky. Vyhraju skoro se vším. Ale u Skavenů je to o něčem jiném, no. Skaveni jsou taky chudáci slabí. Tak, zatím nám levelujou někteří hrdinové, což je paráda. Dáme mu útok zblízka. I když maskovací bomby. Ale to trvá 36 sekund. To je takový moc. To je takový moc, jakože. Nesmrtelnost, ale to je 20. To je takový. Že bych na to stejně zapomněl a blbě to použil. Takže tak. Dvakrát bouřdouha, věď. A jednou noční běžce asi. Tak vidím. Navíc stejně asi nemám peníze. Hele, tady je poklad nějaký. Poklady jsou daleko příliš, takže mám smolíka. Yep. Ahoj, hoj. Ale tady se nám respawnujou poklady už. Tady zatím ne, tady je jenom jeden poklad. Zde. Dobře. Dvě kola, vrátíme se zpátky. Tady verbujeme. Neverbujeme, nemáme prachy. Dobře, dál. Ne, akurát. Očekávaný směr útoku bude určitě přes Zlatou věž, to je jasný, tam vždycky chodí, to je prostě. To je takový místo, přes který všechny ty armády chaosu útočí a určitě ze severu na Juatek. Otázka je, jestli nepřijdou náhodou i z jihu přes moře, to by mě trošku naštvalo. Hele, ještě si něco naverbujeme, protože
můžeme. Tohle za 245, to bude... Budeme v mínusu už, tak už nic nenaverbujeme. Musíme k tomu pokladu. První zabrat 10 000 a pak zbytek. Nic nekupujeme, tady doverbujeme, tady už nic verbovat asi úplně nebudeme. Za kolik jsou otroci? Málo. Co kdybych udělal jednu armádu prostě čistě otrockou a druhou tu lepší? S tím, že by bojovali pospolu ty armády, ta otrocká by vždycky zautočila v čelně, prostě první útok. Unavila by, oslabila by lehce tu nepřátelskou armádu a pak by zautočila druhá armáda, protože tohle stojí 0-0 nic, ty otroci, to je 88 a 12 útok zblízka, ale mají lepší, tak jo, hele, zkusíme to tak udělat. Já tady verbuju ještě tyhle, sakryš. To budu hodně v mínusu už. Zrušíme jednu bouřnou havěť. Jep, takhle. Že musíme počítat s hlubinou hrozbou. Budeme mít, protože máme spoustu potravin, tak v tom je to super, že si budeme moct dovolit více hlubinných hrozeb. Ale zničení frakce Aghol. Odhalený pokus o přepadení. Philip Billings. Ani nevím, co jsou ty rytíři řádu. Kolonie nového světa. To jako kde? Jako někde tady, aha. Prostořeký Bart, šťastné obyvatelstvo, veřejný pořádek plus 3, no nepovídej. Hele, tady je další lepka. Plus 10 000, síla zbraní, jasně, plus 10 000. Paráda, jo. Ještě, že jsem zrušil tu bouřnou haveď, protože bychom byli v mínusu. Jo. Tak. Katapulty máme, tohle máme, tady naverbujeme spoustu otroků. To je jenom za 12 peněz na kolo, takže nějakých kolik 48. Je v klidu. Akorát tohle je ta... Ne. Tohle je lepší, dobře. A... 8 kol, síla zbraní pro pekelné, to taky nemám zatím, to musíme. Náklady na udržování, co je tohle z toho, například to je odemknutí, věrnost pro nové rekruty, náklady na hrdiny, náklady na verbování hrdiny. No, peřený pořádek, to úplně nepotřebujeme, ten je v pohodě teďka. To zblízka, zkušenosti, to už je zabitý. Tohle je fajn, protože to nabízí minus 5% udržování a tohle je minus 33% pro naverbování hrdiny. Budeme verbovat nějaký hrdiny. Časem. To by tak odpovídalo. Ne, dáme tohle. Minus 5% udržování. Dobře, to nám přidá nějaký příjem za 12 kol teda, ale přidá. Jo, jinak se držíme, tady stoupá pořádek, jasně, dobře, jdeme dál. Bychom mohli poslat nějaký ten... Jediné, na čím se teďka přemýšlel, je, že vlastně vy si můžete zaplatit jakože žoldáckou armádu a poslat to na nepřátelskou frakci, která zrovna
vykonává ten rituál, ale nemůžete si koupit žoldáckou armádu, aby vám pomohla v obraně, když děláte rituál. To je škoda, to by tam mohlo být. Lothern je ještě větší než kdy předtím. Konfederace s Avelornem. Tyhle dokončili rituál, ty jsou teda těžce před náma, no těžce, no my jsme tady víceméně, ale nemáme ještě tyhle dva rituály. To je blbý. Ale to se brzy změní, protože my se opět přiblížíme. Naverbujeme další otroky. Jo, jenom tři můžeme tady. Škoda, že jsme nezůstali tady. A my jsme mohli čtyři. Nevadí. Nevadí. Peníze. Máme zde. Obsidianový amulet. Tak. Tady nás čekají další poklady. Úplně stavět něco. Chrám Lebek v chrámu Lebek. Ale můžeme za 2, za 7-2 tohle to začít stavět. Tak dobře, halejte se, já myslím, že můžeme spustit rituál, jsme tak nějak jakoby na pozicích. Tak nějak na pozicích, doufám, že teda nebudou útočit na Zlatlan a že půjdou rovnou na Juatek. To by asi bylo dobré. On stojí 5000, co? Ne, dostaneme 5000, ok. Juatek, Stor Surpindar, chrám Lebek. The ritual is underway, my lord. Even working together, it will take your greatest adepts some time to complete. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Okay. Be wary, though. Oh shit. The vortex is weakened. The forces of chaos will slip into this world. Jedna. Ready your defenses, for they will doubtless be drawn to. Oh shit. Oh shit. To není dobrý, tady jsou dvě armády, které jsou skryté už teďka, a tady jsou dvě armády, které jsou taky skryté. To je paráda, to jsem potřeboval. Takže tady jsou dvě armády. Je v podstatě vždycky jedna a půl armády, když to tak vezmeme. Ta jedna armáda byla taková poloviční a ta druhá byla víceméně celá. Jop. Ty krásu, tak doufám, že to nedojedou hnedka najednou. Teď kdyby na mě v ostatní frakce ještě si zaplatili ty žoldácké armády, tak to úplně marný, to je konec. je to tady, setkání s novou frakcí intervence znešených elfů. Vstup cizích vojsk, to je tohle. Jo, oni jsou hnedka. Aha, takže ještě než tam vlezou... chaos, ještě než tam vleze chaos, tak na mě útočí elfové. To je parádní. My si tady prohodíme nějaký jednotky. A to by dáme teda tohle a tohle. Dáme ti určitě tohle a tohle. A to jsou 4 jednotky pro tebe, takže budeš mít 19. A dáme ti ještě jedny klanové krysy, takže si máš plnou armádu. Což je 20 jednotek. 20 regimentů. A tobě verbujeme další otroky. Dobře. Co kdybychom tuhle... já bych tuhle poloviční armádu určitě zničil na moři. Určitě, no. Pravděpodobně. Ty pitomí bitvy na mořích jsou... na nic. Ale je dobrý, že tady je bouřka, protože nám to hodně pomůže. A oni rozdělili armády. Jedna míří na Tor Surpindar, ta plná, což se mi hodí, protože Garer tam má lepší armádu. No, lepší, nemá lepší. Bastian má teďka lepší armádu. 2864 údržba a tenhle má 2300.
Tak tohle to zvládneme easy peasy a tím pádem já můžu přesunout Morfika pryč, ale verbu, takže pak. Ale 10 000 se tady objevilo. No ale nejhorší je tohle to, protože u Kvíka se objevil elfák, ušák s 20 regimentovou armádou, hrdina s levelem 27 a s docela jako dobrou armádou. No, kopíníci dobrý, lučišníci dobrý, ale má tady elirianský nájezdníky, nájezdníky s luky a 5 orlých pařátů. To není dobrý. Teoreticky bychom jej mohli asi v klidu porazit, jenže já už si fakt nejsem u nich ničím jistý. Takže... provedeme obřad? Ten se vždycky hodí. Já bych potřeboval ale agenty, ty bláho. Jediný agent k dispozici je zde myší koumák, kterýmu nevěřím ani teda nil, protože ten při každý akci zemře. Přitom má level 22, ale vždycky cokoliv udělá za akci, tak umře u toho, takže s tím radši nic riskovat nebudeme. Tady ho já pak budu muset odříznout u chrámu Lebek, protože chrám Lebek zatím nemá kdo ví jakou obranu. No a ještě poklad nám zbývá. Zde. Tak. Super. No a mimochodem teda tohle uděláme takhle, aby bych na to náhodou zapomněl. Tady jsou dvě armády chaosu. Tyhle. A uvidíme, co nám přinese další kolo. Jsem zvědav. Zvědav. A to bude poslední kolo. Když se na mě elfové zautočejí, tak bitvu necháme do příští epizody. Teoreticky by ale neměli útočit. Já na ně zautočím totiž příští kolo. Bychom je měli zničit. To by mělo být v pohodě. Teď uvidíme. Teď po Klanumorová rána hrajou nic se neděje, dobrý. A teďka přijdou na řadu síly chaosu. Uvidíme, ty se posouvají, ty se vyloďujou. Bychom. A jo, tady to bude trošku zajímavější, protože... Ne, tady je poloviční armáda. Ale to jsou válečníci chaosu. Garere, prosím. Ne, nedojedeš tam. Ok, ty tam nedojedeš. Torsurpindar má jakou obranu? Solidní, ty máš... Ty máš slabou, to je slabý. To jsou norskanští spíš válečníci a tohle to je chaos, typický chaos. Ok. Stíly rozvržený. Tady necháme zatím toho našeho otrokáře. Otrokáře Morfifika. Uděláme jedinou bitvu a tu vyřešíme automaticky, pokud se teda tady někde bude moci pohnout náš otrokář. Jasně. To je automatická bitva, ani samotní otroci neschytali žádný ztráty. Vezmeme si potraviny. Takže jedna armáda by byla vyřešena. Počkej, my to uděláme jinak. Máme pohyb. To znamená, tebe ven. Tebe dovnitř. Tebe přepadový postavení. Tebe dám ještě bodík, ještě než skončíme. Máme noční běžce? Nemáme jedno, máme, to je naprd. Máme klanový krysy hodně, že jo? Máme hodně klanových krys, takže ti dáme tohle 100. Výborně. A... přepadový postavení. Paráda. Projede, přepadneme ho, když ne, tak ho stejně zabijeme, protože daleko nedojede.
tady se vylodil a teďka otázka, jestli se tam přesuneme a tady hlavně co uděláme. Ale to všechno bude až v příští epizodě, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!